Jsem zpátky. Chyběl jsem vám? Každých pár let změní tento oceán barvu a počasí na celé planetě se zblázní. Pojďme zjistit proč. El Niño a La Niña, dvě síly ve stejném oceánu, které se střídají v řízení počasí na planetě a přitom si nemohou být více nepodobné. Já přináším chaos. Stěží. Stejná práce každý jediný den. Mám ráda pravidelnost. Ach, tohle je život. Přesně tam, kde mám být. Živiny přicházejí. Pojďme do práce. Za normálních okolností pasátové větry stedily vanout ze západu na východ a tlačí teplou povrchovou vodu směrem k Austrálii a Asii. Toto vystupování studené vody se nazývá upwelling, přináší živiny z hlubokého oceánu a živí obrovské populace ryb. Dělám tu nezáživnou práci. Někdo to dělat musí. Celý tento systém závisí na jediné věci, stálých pasátových větrech. Silné větry, předvídatelný počasí, spolehlivý rybolov, normální srážky všude. Rovnováha, tak to mám raději. Snažím se. Opravdu se snažím. Každé 2 až 7 let, z důvodů, které nejsou dosud plně pochopeny, pasáty zeslábnou a tehdy se všechno změní. Bez silných pasátů, které by ji zadržovaly, se teplá voda, jež normálně zůstává na západě, přelije na východ až k Jižní Americe. Teď, když na povrchu leží teplá voda, studená voda bohatá na živiny už nemůže vystupovat nahoru. Ryby, které na ní závisí, mizí. Peruánští rybáři si před staletími všimli, že kolem Vánoc se objevuje tento teplý proud a pojmenovali ho El Niño, chlapec, podle Ježíška. Nejde jen o regionální jev? Posun v tomto jediném oceánu mění atmosférické proudění na téměř celé planetě. Nedělám věci v malým. Nikdy jsem nedělal. Sem obvykle nechodím. To je pro nás oba novinka. Teplá voda znamená více výparů, více deště. Jinak suchá pobřeží Peru mohou náhle zaplavit. Mezitím na druhé straně Pacifiku, bez teplé vody k výparu, čelí Austrálie a Indonésie často vážnému suchu. Nemám co dát. Promiňte. Bez ryb k jídlu mohou mořští ptáci a lachtaní podél pobřeží Peru v silných letech El Niña hynout hladem nebo přestávají se rozmnožovat. Indonésie závisí na každoročních monzunových déštích. V letech El Niña déšť, který by měl přijít, jednoduše nepřijde. Džungle mě čeká, ale já stále přicházím pozdě. Posunutá teplá voda také přesměrovává tryskové proudění, které v silných letech El Niña žene mohutné bouře přímo do Kalifornie. Jeden teplý úsek oceánu, záplavy v Peru, sucho v Austrálii, chybějící monzuny v Indonésii, bouře v Kalifornii, to vše zároveň. Vědci neustále sledují teplotu Tichého oceánu a hledají oteplující se vzorec, který signalizuje vznik El Niña. Malá čísla, obrovské důsledky. Moderní předpovědi dokáží El Niño odhalit i několik měsíců dopředu, což dává farmářům a vládám čas na přípravu. Události El Niña obvykle trvají 9 měsíců až 2 roky, a pak oceán často kývne zcela opačným směrem. Užij si svůj okamžik. Můj přijde. La Niña je v podstatě opačný výkyv. Pasáty se zesílí nad normál a tlačí ještě více teplé vody na západ, než je obvyklé. Někdo musí obnovit pořádek. Teď se o tom dá mluvit. Zpět k řádné práci. Při La Nině se upwelling bohatý na živiny zintenzivňuje. Některé z nejlepších rybářských let v historii připadají právě na tato období. La Niña často přináší suší podmínky na jihu Spojených států.
někdy zhoršuje sucho na místech, která už se vodou potýkají. Zřejmě ji všude následují. Roky s La Niñou často snižují střih větru nad Atlantikem a to může znamenat víc hurikánů a také silnějších. Méně překážek, víc prostoru pro mě růst. Toto se opakuje každé 2 až 7 let, někdy s neutrálními obdobími mezi tím. Žádný ze sourozenců nikdy natrvalo nevyhraje. Vrátíme se oba nakonec. Událost v letech 1997-1998 patří k nejsilnějším, jaké byly kdy zaznamenány, a je spojena s extrémním počasím a hospodářskými otřesy v desítkách zemí. Mění oteplující se planeta chování El Niña? Starý cyklus možná vstupuje do nového období. Káva, kakao, rýže, ryby. Ceny všech těchto komodit se mohou celosvětově měnit podle toho, co se děje v jednom oceánu tisíce kilometrů daleko. Silné události El Niña stojí světovou ekonomiku odhadem stovky miliard dolarů prostřednictvím ztrát na úrodě, škod způsobených bouřemi a narušení obchodu. Tento jediný oceán pokrývá téměř třetinu naší planety. Malý posun jeho teploty může zasáhnout životy miliard lidí. Dalo by se někdy zastavit vznik El Niña? Nikoli s čímkoliv blízkým dnešní technologii. Zapojený oceán a atmosféra jsou prostě příliš rozsáhlé. Mýtus. El Niño způsobuje každou neobvyklou povětrnostní událost na planetě. Realita mění pravděpodobnosti, ale spousta extrémního počasí nemá s El Niñem vůbec žádnou souvislost. Včasná varování umožňují farmářům, vládám a humanitárním organizacím připravit se měsíce dopředu, upravit plodiny, zásoby vody a plánování záchranných opatření. Od roku 1950 bylo zaznamenáno více než 20 událostí El Niño. Pohybují se od slabých přes středně silné až po extrémní, ale v průměru přichází zhruba jedna silná událost každou dekádu. Zeslabené větry, teplá voda přelévající se na východ, záplavy tady, sucho tamhle, to vše z jednoho oceánu, který rok či dva dýchá jinak. Příště navím hned. Síla uvnitř samotné země, taková, která dokáže přetvořit celá pobřeží během vteřin. Odebírejte, ať vám to neunikne. Tento cyklus hostím déle, než si kdo dokáže spočítat. A budu ho hostit znovu.